V Bohuslavicích se podzimně sportovalo. Oblíbená akce propojující rodiny a mateřskou školu sobě ukrývala několik předem připravených soutěžních úkolů. Začal nový školní rok a vždycky začínáme s rodiči a s klubem rodičů tím, že máme podzimní sportování, takže první akce je podzimní sportování. Vzhledem k tématickému zaměření byly ve stejném duchu laděny i disciplíny pro větší i menší děti. Úkoly byly vymyšleny s ohledem k věku závodících současníků, takže jejich plnění zvládli všichni. Mají tady zaměřené všechno na les, na šišky, na zvířátka, zajíčky, veverky, všechno možné. Děti mají úplně jednoduché úkoly, mají kreslení, hod, nácil, prolezání průleskama, je to pro věkovou skupinu od 2 do 6 let. Děti si ku příkladu procvičili oblíbené skákání v pytlích. U jiného stanoviště si vyzkoušeli, jak líška leze do nory, a to díky látkovému tunelu. Malí účastníci předvedli i jemnou motoriku, a to díky práci s lesními plody. Po zdolání všech úkolů se děti i dospělí posilnili připraveným občerstvením, které zajistil klub rodičů. Chtěla bych poděkovat paní učitelkám z mateřské školy, které se do toho zapojovali, a i s klubem rodičů, kteří nachystali odměny. A letos poprvé se tady neobjevily vlastně naše seniorky a o všechno se starají maminky. Takže jim patří dík. Z Bohuslavic Radana Doležilová.